Já jsem slíbil Mystery Game dneska. Dneska bude speciální hra, kterou jsem v životě nehrál. Já to jdu změnit, jak se to, jo, já jsem úplně zapomněl, jak to funguje. Ale nevěřil jsem, že si tuhle hru někde zahraju. Ale je to hoši Among Us. Je to Among Us, hoši. A reálně jsem tu hru nikdy nehrál, neviděl jsem z ní žádný video, jenom přibližně vím, jakou to má grafiku a přibližně vím, že je to něco jako Palermo Town na SGčkách. Ani jsem to nezapínal, to stále mělo to 100 MB, ježišmarja, to musí být fakt trash hra. Ale chci to zkusit, takže já to jdu poprvé zapnout. Nic. A? Něco se děje, pozor. Já jsem to jenom zapnul takhle do menu, jo, ale Vinci, pojď na des. Já se to chci než zkusit, co to je za kravinu tohle. Grafik. Ta! To má, to je tak, že tady není nastavit grafika, jo, jako vyšší nějaká. No tak to je mi zle. Já vůbec netuším, jak ta hra funguje. A řekl bych, že ji potom s tím odinstaluju, ale jak to mám zapnout? Free play. Budu rád, že ti to jede na 60 fps. No a co mám jako dělat? Ježiš, tenhle monitor ale krásně plynulej! Tenhle monitor je krásně plynulej! Ježiš, to je... To je krása! Tak na tomhle monitoru budu mít nejvyšší rank v CSku dneska, jako. Pojď na dis, Majne ti to vysvětlí. Dobře, já to nějakým způsobem vypnu a jdu na cibulku, oka. Sejdeme se na cibulce. Au. Ano, já. Yeah. Jak ta hra funguje? Takže, Ano. když si zapneš hru, Ano, tak to už jsou mám. tam buď dva nebo tři nebo jeden impostor. Já jsem musel mutnout na streamu z nějak. Jednoduché. Napojíš se, jsou tam lidi a ty děláš tásky, které máš levo nahoře. Jo. Buď tam prostě máš třeba spojit kabel nebo něco. A ten úkolem je pozvat, kdo je takzvaně sus, všechno, jde co. Aha. A vyhraješ tak, že buď impostři zabijou všechny nevinný, a nebo že nevinný ho vyloutujou. Tak to zní přesně jako hra, kterou si zahraju jednou a víckrát, ne? A člověk je na Discordu neslyším. Actually, já tě slyším. Ono hluché. Asi. Jo, takže máme jako zapnout jako online, jo, tady. Tak jako tady je otázka pro to, co chceš dělat, jestli chceš hrát ve víc jako s lidma z Twitcha. Jako, Tam máš buď nebo žahod, nevím. protestovat, public náš, najít hru a trvá, že vytvoříš hru. Iza. Já, ano, chcem z toho tam mluvit. Tasty. No nic, tak já jdu z Discordu a jdu jednu hru zkusit a pak se uvidí, asi dám CSko pak. Co je cibulka? A cibulka je takový secret místo na našem Discordu, jenom pro vybraný lidi. Že to už to hledá, nebo jsem, jo, to jsou asi servery, že? A co mám dělat? Jak se sem dostal? Tam asi těch serverů moc není, že? Oh. Čepice. Tak to potřebuju. Tak já jsem teď mám nejlepšího toho. To jsem stavěl na Minecraft tuhle postavu a to jsem tu hru vůbec neznal. Dole máš kód, jaký kód? Jo, aha, už jsem to pochopil. Jo, něco se děje. Já se tady fakt vykloubím dneska. Co to bylo? Co se stalo s tím G? No a co mám dělat? Někde skákat? Jinak, vzal jsem si membranovou klávesnici, takže na streamu nebude slyšet snad. Co to je? Tap, mapa. Vyp...
Tak tenhle zvuk už jsem někde slyšel. Tam byla mrtvola, kde? Počkej, to co mám dělat? Hnědej. Vůjze. Jo, ježišmarja. Takže tohle říkáš, jo? Nic neudělalo. Dal si mu vout? Jo. Aha, jo, aha. A teď mám tady jako čekat 80 vteřin, jo, než to jako dohlasujou, ty podsasové. Ne, aha, dobrý. Ale jakoby ten HD monitor je krásně plynulý. No, co se děje teď? Samé ta šipka. Když ty světla jsou divný. Co to je? Okej. Co to je ten vykřičník? Ha, teď to s těm uláky boží. Jo, má se plnit nějaký tyhle ty věci, že? Co? Co se právě teď stalo? Dobře, takže počkat, jak vytvořím nějaký private server? Let's go, to mě zajímá. Lokal. Co dá lokal? Počkej. Počkej. Dobrý, dobrý, já vím. Takže tady, a to mám vložit jako nějaký kód, jo? Nebo create game. Host. Polský je. Let's go. Už to začínám chápat tu hru. Možná. Spíš ne teda, ale. Tak. Jo, takže počkej, to jsem možná nemusel dávat dva, že? Nechceš tady přes this? Co to je? Kitchen, mám hlad. Já to furt nechápu. Asi počkám ještě tak 4 minuty a půjdem dát to CSko, no. A tohle možná zkusím příště. Stream snipe je humus, no. Kdo je mine v Twitch chatu? No asi mine, ne? Kitchen říkám. Ok, je to na tobě, co je na mě? Mám hlad. Co je tohle? Kom zapad, kde jsem? Jsem se zabil. Aha. Freer. Hall of Portraits. Security. Jsou kamery. Dobrý setup, 3 monitory. Pomoc, jak jsem to udělal? Aha. Aha. Problém mám monitora. Čau. Udělej, co musíš.
Vypnout tuhle heru, to musím. Počkat. Já jsem vrah? Vyhrál jsem. No to je kravina. No. Jakoby čekal jsem tu hru lepší, no. No dobře, tak já tomu dám ještě šanci, ale dám jakoby public. Tam bylo 9 z 10. Zmys, jo. Tady křížek jako kráva. Dobře, dám tomu ještě šanci. Dej webku na ten kód. Jak? Ale to je jedno. Někdo se bral zelenou! Zmys, jo. Už měl ten týpek samolepku na očích. Ne, je furt zajímavé, co mám jako dělat. Kafetéria, engine, nemocnice, můžeš jako... MAPD. MAPD ani jedno, jo, co? Jo, aha. No a co mám dělat stejně? Kde jsem? Já jsem byl tady. All over engine. Můžu se s těma vykřičníkama, nebo? To fakt, jak jsou mimo ten kruh? Jak mám vědět, kdo to je? Plus Unban Vinci. A tam, kde jsou vykřičníky, tak tam děláš úkoly. Jo. Můžu dát skip world, a jo. A? Michal. Prosím! Co? Co se právě stalo, hoši? Co se právě stalo? Může mi to někdo obsvětlit? Může mi někdo obsvětlit tu situaci, co se právě stala? Mě to spadlo, že jsem měl vysoký ping. Dobrý, jdem hrát CSko. Jak to vypnu? Jak to vypnu? A jo, exit. No vidíš? No, dobrý. Tak. Možná tomu dám šanci ještě jednou někdy. Ale teď jdem zahrát country. Já nemůžu psát, co? Counter Strike. A tady není ale... Tady není Counter Strike. Dobrý.